Hezký mohlek. Pane starosto, soutěžní družstva jsou připravena k zájení 14. ročníku soutěže v požárním útoku o potelní poháru Cekšenovice. Děkuji. Vážení dámy a pánové, vážení soutěžící, rozhodčí a posuzovatelé, vítám vás u nás po roce na 14. ročníku soutěže v požárním útoku. Přeju vám, aby se vám dařilo a divákům přeju hezké zážitky. Vítejte v Přenovici. Dáme však prospěšnice po rozchodu, uděláme poradu velitelů tady u základny. Takže soutěže družstva. Pozor, rozchod. Kada, já nevím to všechno. Takže dneska zatím ještě zatím prostě jarveje. Takže na základě se nám chystají poputky, po nich Cítov a Křenovice. První pokus tady. Se 20-65.
Rakitnice. Takže prosím, na základně se nám začne chystat Chropině a po nich Kojitín Bčko. Thank you.
Dostal se svolení? Ano. Tak zapleskáme, pokus tam byl. To je strojník. Tohle se stává. Ty ho vyměnil. Takže si to v projektu nám čas neudělal, to už je druhý dneska, tak se zvědavej, jestli... Ne, právě, to je Jo, já to tam hodně nahodil. Dávám vám. Jdeme na tebe.
Škoda ty hadice, zatleskáme doma. Takže do třetice Křinovice, kteří neudělali, tak se zvědavili, co nám udělají další. Takže... Já jsem to podíval.
Takže já jsem věděl, že bude dneska časovka. Takže ženy z Polkovic dosáhly času 20,13. 20. Mazej a přečáru vodou, jo?
Martě, jsem zvědavý, jestli vás tady uslyší. Dosáhli čas 21:26. A to byl levý terč, pravý byl v čase 21:49. Takže Kolitín má čas 27:34. 27:34 je výsledný čas. A to byl levý terč, pravý byl čase 19:08. Takže 20.
25-45. 25-45 je výsledek. Sařeva dosáhli času 21.43. Tady ožral na noční, já to musím připomnět, ale já to vzpomínám, krásně to vzpomínám, co to proběhá. Podňalky! Nevadí, pojď, zaberem! Se snažili, dneska je to super, 38-68 výsledný čas. Tam od toho rozdělovače. Už jo, nahoru, ještě trošku, dobrý. Času 19,20. 19,20 a to je levý terč, pravidel v čase 17,80. Podle mých informací tak budeme pokračovat dál, nejen soutěži, ale ještě nějakou tu hudbou, že tady asi ještě dostanou a uděláme nějakou diskotéku nebo něco. Ale! Zavrte! Vedá!
ženy mají svůj půlku za sebou a to v čase 20:45. Vážení soutěžící, já bych vám chtěl všem poděkovat za vaše sportovní výkony, i když možná některým vám se nepodařilo, s čím se sem přijeli, jak jste měli přání, to se ale stav sport. A věřím, že v dalších soutěžích budete mít víc štěstí a budete potom daleko víc spokojení. Jinak ještě, když se bavíme o těchto soutěžích, rozhodně bych vás chtěl pozvat na zářijové noční cvičení, které pravidelně u nás pořádáme, a chtěl bych vám poděkovat za účast na dnešní soutěži 14. ročníku soutěže požárním útoku o pohár obce Křenovice. A na ní bych poprosil pana místostarostu, aby vyhlásil jednotlivé družstva, tak jak se umístili v soutěži. V kategorii mužů na 7. místě s časem 42:67 družstvo mužů z Popůvek. A 6. místě Kojetín B s časem 27:03. A 5. místě družstvo mužů z Citová s časem 20:65. Na 4. místě družstvo mužů z Křenovic s časem 20:13. Ty hovory není daleko v první, tam je. Na 3. místě družstvo mužů z Rokytnice s časem 19:13. Jsou rád, že jste pravidelnými účastníky našich soutěží a těšíme se na noční cvičení. Tady si dostanete pohár, bohužel máme kterou rozhodnou prázdně. Trošku na stejný pohár. Skopině s časem 19:25. Thank you.
Takže ještě jednou dík za všechno. Děkujem i příznivcům sportu, kteří mají rádi hasičský sport a přišli povzbudit. Musím říct, že jim je líto, že málo se zúčastnilo našich občanů. No, vám všem děkuju za účast a těším se na další sportovní akce. Mějte si všichni hezky a naschledanou.